Na otázku, kdy koně nakovat, jenom na předky, kdy koně nakovat na všechny čtyři nohy, asi neexistuje úplně univerzální odpověď a je potřeba k tomu přistupovat trošku s rozumem a citem pro toho koně. Záleží, co po tom koni chcete a také, jaká je kvalita jeho rohoviny v kopytech. Pokud ten kůň nemá problém s tím, že by se mu kopyta štípaly, že by třeba píchal, to znamená trošku pokulhával, nechodil čistě, po površích, po kterých chcete, aby chodil, to znamená po jízdárně, po hale, po lese, po louce, po tvrdém povrchu, tak toho koně kovat nemusíte. Samozřejmě pokud se vyskytnou jakékoliv náznaky toho, že u toho koně dochází k většímu opotřebení kopyt, než mu stíhají dorůstat, že se mu ta kopyta lámou, nebo že nechodí čistě, že má problém došlápnout na nějakém povrchu na zem, třeba kvůli kamínkům, nebo vidíte, že v bílé čáře toho koně se drží nějaká nečistota, která proniká hloubš a hloubš do toho kopyta a mohla by to kopyto poškodit. V takovém případě je určitě potřeba toho koně nakovat. A to, jestli tedy jenom na předky nebo na všechny čtyři nohy, závisí přesně na těchto faktorech. Většina koní se kove jenom na přední nohy, protože přední nohy jsou mnohem více zatěžovány dopady na zem. Je na nich více váhy, přirozeně ten kůň má více váhy na předkách než na zadkách. Takže ty přední nohy trpí daleko více a tedy i ty přední nohy je potřeba dříve začít chránit nežli ty zadky. Mnoho koní má i na zadních nohách kvalitnější rohovinu než na předkách a není potřeba je kovat na zadní nohy, protože prostě se jim stíhají jim ty kopyta dorůstat a nezanáší se jim bílá čára a kopyta se jim neštípou tolik jako na předkách. Takže pokud je to takhle a ten kůň chodí dobře s neokovanými zadky a okovanými předky, není potřeba ho kovat. Já osobně mám dvě kobylky, jedna je kovaná na předky, protože po ní chci práci a předky považuji za základ toho mít okované, aby ten kůň mohl dobře pracovat, dobře skákat, aby ta podkova chránila ty přední nohy, na kterých té váhy je více. Není okovaná na zadky, protože není potřeba. Na těch zadních nohách má tak kvalitní rohovinu, že se jí neštípe, že nemá problémy s tím, že by se jí dostávaly do bílé čáry kamínky a chodí stejně okovaná jako neokovaná. Takže není nutné jí na zadní nohy kovat. Mám druhou kobylku, mladší, která má méně kvalitní rohovinu na všech čtyřech nohách. Na předních se jí hodně štípe, ale štípe se jí i na zadních. A musím jí kovat i na zadní nohy, pokud chci, aby podávala výkony. Musím jí tedy kovat na ty zadní nohy, abych jí neublížil, aby mohla chodit po těch površích, po kterých chci, takže ta je kovaná na všechny čtyři nohy.